Maria, nežeň tolik. Tak. Počkej, stůj. Takže nazdar lidi, já vás všechny vítám u tohle videa a dnešní vlog bych chtěl pojmout tak trošku pohodověji. Jak můžete vidět, tamhle jsem opět s Neroušem. Nero, pojď sem! Nero, pojď sem, hodnej, hodnej. A chtěl bych vám vyprávět příběh, který se mi opravdu stal a na který nejsem zrovna pyšnej. Vlastně ani nevím, proč to točím tohle video, ale prostě se s váma o tom chci podělit, takže sledujte to dál. Co děláš, prosím tě, Nero? Přátelé, on mi ještě urve nohy tady na tripodu, ty vole. To je blázen. Jsi zlej? Lidi, po delší době jsem si musel tady se psem udělat zase vycházku, protože už jsem s ním dlouho nikde nebyl. Ale ten darebák prostě jenom utíká za srnkama, prostě Nero, pojď sem! Znáte to, no prostě. Jinak jsem dneska vydal agresivní actiona na svůj YouTube kanál, tak jestli jste ho ještě neviděli, tak se mrkněte. Ach, tady krásný pláže, tak si sednem. A já vám, přátelé, řeknu první úryvek z mého dnešního příběhu, z mého zážitku, o kterým hodlám tvrdit, že to byla moje největší životní chyba, kterou jsem kdy udělal. Jedná se o moji autonehodu v listopadu. Všechno to začalo úplně obyčejně, byl krásný páteční listopadový den a vyrazili jsme s kamarádem směr Vandr Žďárské vrchy. Samozřejmě, že jsem řídil já a už byla taky trochu tma, my vždycky s kámošem vyrážíme jak idioti prostě na večer, už pod mě. A co se nestalo, tak někde za velkým meziříčím jsme se střetli s jednou paní, která přijížděla zprava, takže jsem jí měl dávat přednost, jenomže to byla dost nepřehledná křižovatka a o tom si povíme za chvíli. Musím říct, že je trošku zima, ale není to tak hrozný, dá se to vydržet, ale na to, že je skoro konec března, přátelé, tak už jsem si představoval jako trochu jaro, no, ale zatím to moc nevypadá. Ale tak co se dá dělat? Že jo, Nero? Že jo, Nero? Že jo? No. Co to máš? Co to máš? Klacek. No hledej. Ale tady to vypadá celkem pěkně. Jo, to je přesně to, co hledám. Takže, mají to tady pěkně vykácený to, jo, to se musí nechat, ale abych zbytečně nezdržoval, pokračuju dál v našem příběhu. Chci, abyste se dozvěděli, proč a jak se to stalo. Prostě znáte to, jo, jedete s kamarádem na Vandr, kecáte spolu za jízdy, ještě k tomu on má psa, takže vás to rozptyluje ještě víc. A to poslední, co potřebujete, je, že hlavní už rovně nepokračuje, ale pokračuje doprava. A když si nevšimnete značky, tak jste úplně v prdeli. Nero! Tak mi zase utek pes, no. No, na naše neštěstí zrovna zprava vyjížděla jedna paní se svým menším autem a to nejhorší, co se mohlo stát, je to, že jsme jí nabourali zadek auta. Snažil jsem se to doprava strhnout, což se teda podařilo jen tak napůl, ale mohlo to dopadnout i hůř. Všechno se to vyřešilo, paní byla dost příjemná, takže se s ní dalo domluvit o tom a sepsali jsme ten protokol nebo záznam o nehodě. A dva týdny nebo měsíc prostě na to, tak to bylo celý vyřešený a zaplatila to samozřejmě moje pojišťovna. Hele, paní měla celkem dost velkou škodu na autě, měla vlastně celý zadek, dveře promáčklý a kolo v hajzlu a já jsem měl jenom přední nárazník, světlo a trochu pravej bok, jak můžete vidět na fotce. Prostě ta oprava té feldy byla skoro zadarmo, jo, a to je hlavní. A ještě jsem na začátku zapomněl říct, že nikomu z nás se nic nestalo, což je teda úplně nejhlavnější. Takže lidi, jezděte opatrně,
dávejte bacha na silnici, na značky a dívejte se, jestli hlavní pokračuje rovně nebo doprava, protože není nic horšího, než nabourat cizí auto a kolikrát, ale opravdu kolikrát, to může dopadnout hodně špatně. Půjdem do Mnero, co? Pojď sem. Jdi se do kamery, prosím tě. Sedni, sedni Nero, pojď sem. Pojď sem. Šup, hele. Co Nero, půjdem dom? Jo? Sedni. Pojď, ty vole, ta kamera je zmrzlá jako svině, doufám, že se jí nic nestane. Je tak minus 8 stupňů, přátelé, jako. Ty vole, ty si... Víte, co já si myslím? Že my na tuhle planetu nepatříme prostě. Nás semka vysadili mimozemšťani nebo prostě nějaká jiná civilizace. Protože jako pořád chcípáme, jsme nemocní a podívejte se tamhle na to, Nero, jako co to je, co to je, co to je, ty vole, to nepochopíš, není ti zima? Takže lidi, já si myslím, že tímhle tohle video asi ukončím. Jak jste mohli vidět, bylo víc takový pohodovější. Jinak doufám, že se vám líbilo. Dejte samozřejmě like, odběr, napište nějaký hezký komentář. A samozřejmě, že u dalšího videa se na vás budu opět těšit. Takže se mějte a zdarec! Já jsem se teďka vůbec nedíval jako do objektivu, jo. Já nejsem vůbec profesionál.